já ti ho neukážu. Dobrý. Tady je Charlie. Počkejte, neskákej. To je Charlie a Nix. Mají stejné ponožky. My matching. Takže jsme byli v super závodu, jsme si jen koukali. Super. A stále jenom 74 korun. Takže kdo má rád Esy, tak vám doporučuju. Jo no. A jejich velikost je XS nebo Jo. S, můžete dát. XS nebo Jestli S, máte takový balík. ale určitě ne M, to je moc velký. To je třeba na našeho psa. Ale jdi, zítra budeme zajíček. A já spadla, sakra. Takže já se těším, zítra budeme každý zajíček. Zítra nám přines velikonoční zajíček věcí. Určitě, já to lidi natočím, jak hledáme velikonočního zajíčka. Určitě budeme natáčet, ale na Vicky kanálu, protože moja Vyša trochu záviděla, že jo. Jo, takže ona už tam má 3 videa a já ani jedno, protože já to neumím. Ale zítra vám natočím, jak chodí velikonoční zajíček a kde nám schovává věci a jaký věci. A dáme vás do košíku a tam budeme dávat na tajno věci. Aby si toho nevšimli, leží. Jo, a jestli zítra půjdeme koledovat, tak vám to když to tak natočíme. Určitě vám to natočíme. A pak našim vyrobíme zaječí ouška. Jo, protože oni měli Esaden, víte? Jo, to V sobotu. na sobotu. A lidi, co když nám byli... Takže vlastně 4. dubna. Ale lidi, A to když... měl Nix vlastně svátek. Můj taky. Charlie taky. A lidi, co když nám velikonoční zajíček schoval už tak nějaký věci někde. To by bylo hustý, když jsme to na... Nixi, pojď sem. Já ti něco řeknu. Naší. Takže lidi, Aninka s Nixem tady hrajou babu. Koukejte, jenom ti ukazuju nohy, jo? A honěj se. A my s Charlie jdeme dělat. Lidi, moje Charlie nestojí. Chceš pomoct Vicky? Ne, dobrý. Počkej, Vicky. Jsi to počít? Jo. Koukejte. Aninka. Skáčeme. Já jsem Charlie. Koukejte na Charlie. To je rostomilá. Takže lidi, Tak, já tady mám, nábojku. počkejte, já mám